Tento týden máme po volbách, v Senátu posílila opozice, takže se ozývají už hned hlasy, že svrhneme vládu, jen skončí nouzový stav. No a v souvislosti s koronavirem se objevují fake news nebo konspirace. Tvrdí se, že Donald Trump vlastně ještě možná leží v nemocnici a ten, kdo vystupuje, je jeho dvojník. Co vy na to všechno, pane Zbořile? Ty výzvy k svržení vlády nebo ať už jaksi revolučním způsobem nebo parlamentní cestou, tak jsou opravdu zajímavé, ne snad proto, že s ní přišel jako první z předsedů politických stran pan předseda ODS Fiala, který přímo jako vyzývá k tomu, a řekl bych nedočkavě vyzývá k tomu, aby se hlasovalo o důvěře vládě, protože jaksi se nepovedla její akce proti koronavirové krizi, ale stejně tak jistě názorový protipol Fialův, byť jsou tedy ze stejného místa, myslím tím Brno, je pan Jakub Patočka, který přišel přímo s výzvou a s jakýmsi s otevřenou výzvou, s takovým Jacques, který vyzývá, aby lid svrhl vládu a stal se skutečným nositelem suverenity. To znamená, že se opakuje ten starodávný scénář, že volby jsou vlastně k ničemu, že když dopadnou jinak, než my jsme si přáli, tak by měli odstoupit ti řádně zvolení. Stačí, že se to prohlásí za neřádné zvolení. A je úplně jedno, jestli je to v Bělorusku, v České republice nebo ve Spojených státech. Ve Spojených státech se vášnivě diskutuje o tom, jestli současný prezident Trump, kdyby náhodou prohrál, tak volby neprohlásí za neplatné, ačkoliv existují ve Spojených státech právní předpisy a nástroje, jak by se mělo v takových případech postupovat. U nás je to tak trošku chaotické, protože ti naši útočníci na existenci vlády a vlastně i na samotný text ústavy, kterou občas jsem tam někdo roztrhá, tak i ti v tom mají trošku, jsou popleteni, domnívají se, že když se takzvaná opozice stala suverénem v Senátu, v jedné komoře, takže už je to opravňuje k tomu, aby opět útočili nejenom proti vládě, ale i proti prezidentovi, což je jejich bolavé místo zřejmě po dobu existence prezidenta, který byl přímo zvolen v přímých volbách, ačkoliv právě i Senát se podílel na tom nešťastném způsobu přímé volby, se kterým mnozí dnes tak nesouhlasí. Ale samozřejmě i to Bělorusko musíme nechat v té řadě. I tam se ukazuje tedy, že volby buď byly sfalšované, nebo byly někým prohlášeny za neplatné a dokonce je dneska autoritou pro vyhlášení neplatnosti běloruských voleb i žena v domácnosti Čechanovská, která navíc ještě nežije ani v Bělorusku. Ale podle jejího zprostředkovaného vystoupení na Fóru 2000 se hlásí k odkazu myšlenek Václava Havla a to stačí, aby se stala autoritou pro třeba Evropskou unii, která ji používá jako argument k tomu, že volby v Bělorusku jsou neplatné. Vypadá to tak, že volby
nejsou dostatečně legitimním nástrojem k zachování demokracie nebo k obraně demokracie a že je lhostejné, jestli je to v Bělorusku, v Praze a nebo ve Washingtonu, ti nespokojení jsou stejně radikální a stejně ochotní bojovat do poslední kapky krve a poslední špetky svých sil za to, aby ten zvolený kandidát nebo zvolená politická strana byla odstraněna od výkonu moci, ke kterému se zdála být oprávněna. S tím samozřejmě souvisí i to, že se to v České republice dává do souvislosti s reakcí vlády na tu koronavirovou krizi a je v tom takový chaos, že nestydatý chaos, to znamená, že chci říct, že nestydí ti, co byli proti na jaře proti restriktivním opatřením, potom bojovali za jejich rozvolnění a dneska tvrdí, že ačkoliv oslavovali na Karlově mostě zrušení nebo odstranění některých rozhodnutí vlády a dnes dokonce jedna z účastnic toho rautu na Karlově mostě se podepsala i za pod prohlášení skupiny vědců, kteří kromě toho, že varují občany před panikou, před nedodržováním vládních nařízení a rozhodnutí, které by měly zabránit tomu velkému růstu onemocnění a také obětí, ale ta paní se podepsala i pod ten poslední odstavec tohoto prohlášení, že totiž lidi nemají podléhat, jak oni tam doslova říkají, fake news, tak přeložme si to do češtiny, že abychom si nemuseli hrát na Američany, že jsou to lži a že jsou to záměrně šířené lži, které mají posloužit k oklamání a nějaké skupiny osob a mají způsobit to, že přinutí třeba vládu nebo prezidenta republiky k odstoupení. Takže to je zmatek v hlavách i těch oponentů, nebo řekněme opozice a těch, kteří oponují volbě prezidenta republiky, ale musím říct, že je na tom vidět až příliš velká nedočkavost, která tropí ty nešťastné přehmaty nebo ty nešťastná vyjádření, která jsou dána jenom tím, že nemají dobrou paměť a předpokládají, že i ti ostatní tu paměť nemají. My si pamatujeme, kdo se zlobil pro to, že se nebude konat biatlon v Novém Městě na Moravě za 100 000 účasti a považovalo se to za selhání vlády. Dneska se zapomnělo na to, že například ta fotbalová utkání, která by se neměla vlastně hrát. A navíc se zdá, že z toho prostředí tohoto sportovního světa se šíří určitý druh infekce, ale zapomněli jsme na to, že ten fotbal také může existovat bez těch diváků. On vlastně také existuje bez těch hulvátů na stadionech. On existuje také bez dýmovnic a existuje také bez dělbuchů. A musím říct, že když poslouchám, jak na sebe hráči pokřikují a trenéři na hráče, tak to má větší míru autenticity, než když se to hrálo v tom nekomorním prostředí vybuchujících a v životu nebezpečných dělbuchů anebo bučení těch primitivů na hráče černé pleti. Takže ta snaha investovat do boje proti
lžím a pomluvám, kterou garantuje paní eurokomisařka Jourová, a má to být okolo těch 58 milionů, se ukazuje, že je nefunkční a dokonce, že to na určité úrovni pomáhá v šíření poplašných zpráv. Právě těch typických lživých vyhlášení nebo výroků, které je možno označit za záměrné falšování skutečnosti, je ta zpráva o tom, že nebo ty spekulace o tom, že americký prezident se skrývá, že má svého dvojníka, že má tělkou pomazaný obličej, když vystupuje v televizi, a že to je vlastně někdo jiný. To je jeden z příkladů toho, co všechno média a oficiální a šeptanda může vytvořit. Prostě ani řádně zvolený prezident, i kdyby byl jakkoliv nemocný, tak není uznán za osobu důvěryhodnou a je možné, že tedy se někdo přijde s tím argumentem, jak i tohoto prezidenta odstavit od moci. U nás už se tak o to jednou pokusili, by tím k tomu napomohl COVID-19. Je otázka, jak zda neselže v tomto okamžiku i soudní systém, který je třetí mocí podle ústavy našeho politického systému, a zase státní zástupci, soudy, všimnou toho, že na vládu je vyvíjený nátlak, aby jednala proti programu, který si zvolila, a že je vlastně zastrašována. V trestním zákonu se tomu doslova říká terorizována. To je to nebezpečí, tady je, a možná, že už je na řadě, by se k němu měla vyjádřit také moc soudní. Zatím to bylo na takové úrovni, že odmítala ty bláznivé žaloby nebo podání trestních oznámení, ale ta soudní moc má tady také svoji úlohu. Já bych všem doporučoval ten americký film, když máme tak rádi americkou filmovou produkci s Dustinem Hoffmanem, který se, myslím, jmenuje Infekce, jak to ve Spojených státech vypadá, když někdo poruší pravidla karantény. Je tam policie, armáda, národní gardy a dokonce se tam i střílí.